Hledáte osvědčenou odolnost s vylepšenými funkcemi? Objevte 2 NIP Force 2.0, novou generaci našeho nejprodávanějšího a nejodolnějšího videointerkomu. 2 NIP Force 2.0 je navržen pro nejnáročnější prostředí. Stejně jako první generace odolá drsným podmínkám i opakovaným nárazům. Co je tedy nového? Provedli jsme zásadní vylepšení založená na procesoru Axis Artpack 8. Nová 5-megapixelová kamera, nyní chráněná speciálně navrženým krytem objektivu, nabízí vysoké rozlišení a navíc široký dynamický rozsah pro skvělou viditelnost i za slunečných dnů, vysoce kvalitní noční vidění, které se automaticky aktivuje, a širokoúhlý objektiv s adaptivním face zoomingem pro jasnou identifikaci návštěvníků. Čtení QR kódů pak nabídne hostům i kurýrům rychlý a pohodlný přístup. A konečně, díky pokročilému potlačení šumu získáte čistý a srozumitelný zvuk i v hlučném a rušném prostředí. Na co ještě čekáte? Pořiďte si 2 NIP Force 2.0, osvědčenou odolnost s vylepšenými funkcemi.